Dobrý, já jsem Šedra, vítejte u 143. epizody ze série Hearthstone Heroes of Warcraft. Ten poslední jsem tady představoval Zuanluka pro standard verzi. Je tam přibylo pár nových karet a v tady té epizodě já bych se chtěl podívat na arénu. Konkrétně na její finish, protože se mi zase jednou za čas povedla jedna z těch lepších. Tak jsem se chtěl podělit teda o její složení. Je to za šamana, oh yeah. 11-1 zatím výsledek. Takže máme dva pokusy na finální obose. Každopádně tady tu už je celkem docela dobrý výsledek sam o sobě. A když se podíváte na balík, tak je tam teda dostatečný množství dual dropů. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Docela kvalitní popravdě taky. Jsou tam dvě zbraně. Powermance, Hammer of Twilight. Jsou úžasný v obě, musím říct. Popravdě všechny karty, co teď vyšly z Whispers of the Old Gods pro šamana, jsou do areny úplně luxusní. Což je třeba Flame Withered Faceless, nebo to bylo asi, jo. Tady Bog Creepera mám taky jednoho z nový expanze, a to není pro šamana. Ale to je taky celkem úžasná karta. Tak jinak teda celkem vyrovnaný, hodně dvou dropů, nebo přiměřeně dvou dropů. Docela dobrý tři dropy, tak jsem si vybral dokonce Squirmling Tentacle, abych ho vyzkoušel. A funguje to přesně tak, jak jsem si myslel. Zastavuje to ty dva dvojky, jedna jedničky a tři dvojky, které byly vyvolány před ním v prvním druhém kole. A potom to občas stačí, zabije to tím útokem a potom teda hledáte ten potřebný damage k tomu, abyste dodělali to, co vám zabilo tady zbývající tu dva dvojku nebo dva jedničku. Že něco jako Sengen Shieldmaster ve čtvrtým kole. Co se týče čtvrtýho kola, tam mám teda pořádný kanóny, Ancient Shade, Dwarf, Fireguard, Destroyer, Flame Withered, Faceless, ano, Master of Evolution. Luxusní karta. Úžasná karta, ty krásu. Tady s tím, když evolujete něco, healete to, zlepšíte to ve většině případů, je to úžasný. Potom tam mám teda nějaký healy, abych se tady zachránil taky před něčím. Což je kulta poteraky a potom Healing Wave, nějaký triky typu Hex nebo Forked Lightning. A potom teda nějaký ty finishery, Gene of Zephyr, Pitfighter, Stranglehorn Tiger, Thunderblow Valiant, to je Wing Condition, Poldrufus Ogre, Fire Elemental, Bog Creeper, to je taky Wing Condition. Tady ta karta, kolikrát se s ní soupeř ani dokáže vypořádat. A potom Nordsea Kraken. Takže i ten balík má všechno, kromě teda plošňáků, což většinou vůbec nevadí, protože nahodíte zbraně, zabijete 2 miliony a jedete dál, občas to pohýlujete něčím, abyste neumřeli na ten damage z těch zbraních a jste v pořádku. A přesně takhle, tady ten balík nadělá 11 výher. A teď bych se chtěl teda podívat na tu poslední, doufejme 12. Jdeme na to. Finální boss. Warlock. OK. To vypadá jako celkem docela dobrý začátek pro mě. Tady to je sice můj nejlepší 4 drop, ale když dostanu 3 drop, tak to bude lepší. Potom tohle můžu coinout v prvním kole, tohle hodit v druhém. Takhle. Asi bych taky mohl coinout. Jop. A dokonce si dovolím tvrdit, že coinout Hunted Creeper je trochu lepší. Jen protože jsem teda teďko nabral ten Flame Tank totem. Jinak teda bych pravděpodobně coinul tohle a potom bych si mohl to temnout a dostal bych v podstatě život navíc. Takhle to vypadá trochu líp. Když nebude nic dělat, tak ho tam hodím stejně. OK. Dvě jedna jedničky neumírá proti tady tomu. OK. Vypadá zatím celkem dobře. Popravdě mě docela zajímá, jak moc dobrá tohle karta je v aréně. Jsem ještě nepotkal Forbidden Ritual. OK, to jde sem, tohle pravděpodobně sem. Nebo to dokonce může jít face, asi zabiju tohle. Ha? Tak jo. Ten trade, který bych udělal, taky 3 drop. Tak nic, tak to tam. Je fajn. OK. Zatím to vypadá celkem OK. V dalším kole bych to viděl nějaký 4 drop, který overloaduje za 1. Fireguard Destroyer. Pravděpodobně. A nebo druhá možnost je 2 drop, 2 drop. Tady to bude mít... OK, to zabije toho... Jo, to je fajn. Tok, tok.
Využijeme ty malý totémy, co jsou na poli. To je právě v pořádku. A to je dvou drop, pokud to nepadlo, ok. Když tak můžu transformovat, když bude nesnázích a evolvnout to na něco lepšího. Well met. Ok. Tohle možná, že jeden z těch případů, kdy bych to měl evolvnout. Asi jo. Celá dobrý. Dva miliony ve stínu a potom je ty. Jo, to je fajn. Tak battle scénář teď vypadá Silent, najde do minibota, potom tady toho dorazí a tady to zabije tu 3-3. Půjď si tapne, jak tím zabije dvě many a zbude mu jenom 4. Ok, nebo si trajne tu moji 4-5. Je možnost. Ani tak zlý. Bokrý pro dalším kule, výborně. V každém případě mám toto. To je jeden z těch lepších, ok. Tady je možnost dokonce, že tady to nechám i ve stínu. Když tak na to koukám. Možná. Který ho vytáhnem? Možná, že bych se neměl overloadovat do dalšího kola, abych tady to mohl vytáhnout. Když se overloadnu za jedna, tak mám 6 money. Jap. Když se overloadnu za dva, tak mám 5 money. Neměl bych se asi overloadovat. Je to pro mě lepší. Možná, že bych ani neměl útočit, popravdě. Jo. Jedna. Morgane! Zrádce. OK. OK. Renetron. Jap, ten útok bych taky udělal, že mohl mít jeden damage navíc do obliče. OK, tohle ne vždycky jsem. Co vyvoláme? Technicky za to dělá skoro úplně to samý. Takže tady to má 6 životů, 3 futoku, to zabije všechno, tady to má 8 životů, 6 futoku. Když to tam hodí, tak tady ty 3 jdou do něj. A Silent Snide zabije tohle, on z těch 5 karet může něco vytáhnout. Když tam hodí tohle, tak tady ty dva ho zabijou. Spíš tady ty dva. A tady ten zabije potom tento, ne, tady ten zabije potom tento tém. Tohle je právě lepší situace. Ok, tak jo. Tak jo, to je dobrý counter. Dobrý. Aspoň jedna nepoužitelná karta v jeho balíku. Oh yeah, healing wave, nice. Naším kole Kraken, pokud tohle zůstane na poli pouze. Útok, heal, útok. Tady to je pořád 6-8. A vytáhneme Valianta, ok. Tak co máš ještě v balíku, kámo? Tentacle. Velmi zajímavé. OK. Tak. Tady to teda jenom vytahuji, jenom protože mě to neovodlovne a potom můžu zahrát toho Krakena. Jinak bych pravděpodobně vytáhnul tohle. A to je tak, taky jeden z těch důvodů, proč si tady to nechám v otvírací ruce. Protože občas to zůstane v té ruce jenom kvůli tomu overloadu. To nechcete tak často vyvolávat. OK. OK. OK, dobrý. Jej, 3-1. Superová karta Book Creeper. 3-1. Aha. A to nepotřebujete vůbec nic k tomu. Luxus.
Mortal Coil. Dark Bomb. Dark Bomb. OK. Dvě za jednu. To je fajn. Nebo respektive dvě za dvě, OK. To mají kontrolu, tak mě ukrad kartu. Pravá v pořádku, máme cíl pro Krakena. A i když, je to dobrý cíl pro Krakena? Twilight Hammer, To možná lepší. No, Krakena můžu vytáhnout na dalším kole. No a už je zase tady ta situace. To je tak po druhý. Flame Eater Faceless. Mně zůstal do 10. kola v ruce. Okej. Okay. Do něčeho praští jméno, do něčeho praští Kraken. Můžu si vybrat. To je fajn. Někdo potřebuje zabít tohle. Okej. Okay. To vypadá celkem fajn. To kladivo. Úžasná karta. Jednak mě to dalo dvě rány. A pokud se nepojil, tak jsem s tím zabil dva miniony. A potom z toho mám Twilight Elemental. Přesně takovýhle karty dělají z šamana po tady té expanzi OP klasu. Jednou kartou vezmete tři karty do hrobu. Okej. Okay. Jestli půjde full face, tak mám lítla poli. GG! Nice. To by hodně sucks, tyjo. Kdyby to trefilo tohle. Jej! Finální boss cleared! Oje! Oh yeah. Jak říkám, Shaman má úplně luxusní karty po té expanzi. Master of Evolution, Twilight Hammer, neuvěřitelně silné karty. Tak jo, a to by teda bylo, co by za tady ten balík. A už se na mě tady krásně shiny můj 12. klíč za hodiny. Tak schválně, co mě odemkne. Pojď něco legendárního. 400 zlata, 2 peky. Pojďme. To chci vidět. Nebo nějakou golden legendárku třeba. Dobrý, pek. 30 zlata, trochu slabší. 225 zlata, oh yeah. Okej, okay, tady máme ten golden kartu, akorát jste vrat. Jinými slovy 50 dustu. A druhý pack, jej! Je, co dobrý. A to se vyplatí, oh yeah. Tak, schválně, co teď v tom je. Tak schválně. A... Oh, klasik sestava. Golden Cavalier. No dobrý. Kilo dustu. A v tomhle balíku je klasická sestava. Všech karet, co už mám. Tak jo. Další dust na kontě. Já s tímhle myslím, že bychom jaký mohli ukončit tady tu epizodu. Arena hotová, 12-1, luxusní výsledek. Za Shamana myslím, že to je poprvé, co se mi to povedlo, že velká paráda. Takže pokud se vám tady ta epizoda líbila, můžete zanechat like, pokud chcete vidět víc, můžete odbírat, jinak ode mě to bude všechno, děkuji, že jste se na tady to podívali a naschledanou.